ráno, Vietname! To jsem dneska nahle poslouchal. Čau, ahoj, u dalšího videa. Máme dneska v sobotu 8 hodin ráno, zima, nechutný stávání a vyrážíme na Gymkhanu. Máme tady slušný zájezd dneska. Všichni jsou nadrbaný na první závody, tak nás jede raketa. Takže dopijeme kávičku. Ještě trošku tam je. A švíháme směr Panenský Týnec. Na 10. bychom tam měli být, složíme auták, v 11 je rozprava a od 12 máme první trénink, takže tak akorát. Tak něco vám potočím tam, snad na to bude dostatek času a snad to dneska dobře dopadne a auták bude fungovat, no. Tak se zatím mějte a se přihlásím z Týnce. Střídání ve voze, za chvilku vystřídají i mě v řízení. Veruko, dřepni na zadek! Tak, já vás zdravím z cesty na Týnec. Heru, máš hrozný rozsuk, jak jsi sundala tu čepici teďka. Máš vlasy úplně všude. Jsi nějaká pocuchana? Můj to tady dělat. Tak, akorát jsme v Říčanech, takže jsme projeli tu nejhorší část cesty, kdy nemáme dálnici a tyhle ty věci. V Říčanech najedeme na okruh a švíháme až do Týnce. Přesně. Jinak je to docela dobrý, dodávka je fajn, protože můžete jezdit venci, jak vzít si sebou koči a jdem. Víte, můžete se sebou vozit koči na závody? Ne. Beru. Co se s tebou může? Takže můžu, mlčení znamená souhlas. Houba nás práskal už cestou. Hajzlík je to. Tak, přátelé moji, jsme na Týnci, sedím v dodávce, abych vám mohl něco říct, protože jakmile vylezu ven, tak vůbec nic neuslyšíte. Tady obrovsky, ale obrovsky fouká vítr, podívej se, jak všem vlajou vlasy, ulítávají kapuci a prostě na té kameře nebude vůbec nic slyšet zvenku, takže dneska vám to namluvím tady a pak nejspíš asi si vezmu kameru sebou do závodáku, protože jakýkoliv venkovní záběry dneska budou stát fakt zvukově za prd. No je tady postavený depo, bez depa, jenom závodáky venku, Koubič, Čolek, celá parta vedle nás. Takže bude tak nějak jako pohoda. Vzadu se to řadí na technické přejímky, máme asi půl hodiny do rozpravy, tak počkáme na rozpravu, pak budeme udělat technickou přejímku a zkusíme to ve 12 připravit přes aut a vyrazit. Tak zatím držte palce, ať nám to dobře dopadne dneska. Vypadá to, že je tady celkem dost aut, tak uvidíme, jaká bude konkurence, jak to bude fungovat všechno po zimě. Got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine. They can never break us down, cause we're golden. They about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down, cause we're golden. They about to see us glow, cause we're golden. Got the devil in your eyes. You went and took me. Hrozně rozcuchanej, protože ta vychřice tady je příšerná. My jsme tady všichni nalámaný v dodávce a do toho velkého větru začalo ještě ke všemu jakože docela pršet, takže jsme tady všichni schovaný, trpíš tady
tady teďka testuje káru. To je ten Tatér, co mi dělal Tuker. Tak čekáme, máme za půl hodinky ještě jeden trénink, půlhodinovej, vyzkoušíme rychle nějaký plyže. Teďka Verunka ze svého pití darovala Koubičovi, který vaří, tak dala na půl vlastně. Dobrý, má to tam. Řekni. Povídej, poslouchej mě se. Jménem Dominika Koubi. Já to říkám. No jasně. Jménem Dominika Koubi. Děkuji velice týmu Sanka Drip. Tak tu vodu vrátíš, vole! Jezděte si na suchu! No, takže takhle se tady teďka... Jsme kamarádi, ale furt konkurence. Takže tady to teďka takhle probíhá, no. Ani nevím, co se děje na trati, protože u trati se nedá stát. Pak vichr a všichni jsou rozmáchaný, tak jsme schovali teďka tady a čekáme na náš čas tréninku. Uvidíme. Auto, ani jsem asi neříkal, auto se nám hnedka na první jízdě zastavilo, nebo zastavilo, začalo jet na pět válců, nevím, co s tím bylo. Vydali jsme všechny svíčky, vyčistili jsme cívky a teďka to zase jede jakž tak, tak snad to bude fungovat, dojede to ještě závod. Až přijdeme domů, tak budu se teda proklid na duši dát nový svíčky a možná i cívky. A radši si to nakoupit všechno dvakrát, nosit to sebou, a protože prostě tyhle věci sebou nemám, to je docela špatně. To je asi tak nějak k tomu, jak to tady probíhá a uvidíme, jak to dopadne. Zatím ahoj. Thank you.